Musíme se zpevnit tuhle ulomenou římsu pomocí chemické kotvy, což je tohle. Tím, že tyhle narezové závitové tyče umístíme do těchto otvorů a budeme doufat, že to pomůže a neupadne to. Tak je třeba říct, že chemická kotva opravdu funguje velmi rychle a materiál, který se z ní vytlačí, během chvilky stvrdne jako šutr, což je vidět třeba tady. To jsou zbytky, které jsem vymačkal z tuby. To je prostě už beton. No, takže jsme ukotvili narezové tyčky a ještě na zbytku chemické malty jsme uložili zbytky narezové tyče, abychom tady udělali takový narezový překlad a během chvilky to stvrdlo. Tak doufám, že to tak zůstane.